Dobrý den, zdravím vás, Patrik Urban vás opět vítá u komentáře pro FX3.cz. Takže minulý týden byl dost zajímavý, americký dolar posilnil proti všem hlavním měnám, kromě švýcarského franku a japonského jenu. Ještě zajímavější byl vývoj na amerických akcích, kdy všechny tři hlavní americké indexy, teda Nasdaq, Dow a S&P, propadly pod ten klouzavý průměr 200, což je vždycky jako velmi důležitý technický signál. Nesmíme také zapomenout na kryptoměny, které dramaticky vyprodaly a třeba Bitcoin si už umazal polovinu hodnoty od začátku listopadu, když dosáhnul na maximum. Co se týče reportů, tak moc toho nebylo. Inflace v Británii opět zrychlila a dosáhla na nejvyšší hodnotu od roku 1992, takže to určitě navýší tlak na Centrální banku Anglie, která bude rozhodovat o sazbách na začátku února. Většinou se čeká, že ke zvýšení příští týden nedojde. Myslím si, že se to klidně může stát. Mimochodem, Sterling teď byl pod tlakem i kvůli té kauze Borise Johnsona. Myslím si, že je dobrá šance, že ta kauza bude dál eskalovat a tudíž, že by Sterling mohl být pod tlakem i tento týden. Ono nakonec ty maloobchodní prodeje z minulého týdne, že taky, který zklamali na celý čáře, tak tomu taky moc nepomohli. Inflace v Kanadě, tak ta je na tom podobně. Sice byla dle očekávání, ale pořád dosáhla na nejvyšší hodnotu od roku 1991. V Kanadě se bude rozhodovat o sazbách teď ve středu a potom až na začátku března. Zatím se navýšení sazeb tento týden nečeká, ale Centrální banka Kanady už několikrát trhy převezla a překvapila. Takže určitě by bylo zajímavé, kdyby sazby zvedly už teď a já bych to úplně nevylučoval. Pak jsme měli velmi dobré zprávy z trhu práce v Austrálii. Tam zaměstnanost výrazně předčila očekávání a míra nezaměstnanosti naopak spadla na úroveň, kde byla naposledy v roce 2008 a není to zase až tak daleko od 50letého minima. Jestli to takhle půjde dál, tak se domnívám, že šance na navýšení sazeb bude existovat i v Austrálii a to by bylo překvapení, ale a australský dolar by z toho mohl těžit, ale myslím si, že to spíš přijde později, někdy prostě třeba v polovině roku a tam podle zpráv už to bude jasnější. Na příštím zasedání, který teda je ten další týden, tak kvůli tomuhle reportu si myslím, že jako nenavýšejí sazby, to ne, ale že by mohli ukončit třeba ten svůj program pro nákup aktiv. Jinak jsme měli celkem solidní averzi k riziku. Světové akciové trhy, zvlášť v druhé polovině týdne, docela vyprodávaly, naopak dluhopisy rostly. Tady je docela jako zajímavé, že na to, jak velký byl ten výprodej na akcích, jo, třeba Nasdaq si odepsal 14% od vrcholu a to zase není tak málo. A když se podíváme třeba jenom na těch posledních prostě pár dní, jo, poslední tři dny, tak ten výprodej byl docela velký a je tak trochu překvapivý, že americký dolar si zase až tak moc nepolepšil. Přeci jenom v průběhu takové korekce, jako to, že posiluje že jo, japonský jen, švýcarský frank, tak to je běžný, ale ten americký dolar taky většinou má tendenci posilovat a tentokrát to posilování nebylo zase nějak velký. Komplikuje se nám situace kolem Ukrajiny. Podle britského ministerstva zahraničí chce Kreml dosadit do vedení proruského vůdce. Spojené státy o víkendu oznámily evakuaci rodin lidí, které pracují na tamní americké ambasádě. A na tyhle geopolitické problémy pozor, protože velmi snadno se můžeme dostat do situace takového toho kompletní averze k riziku, kde prostě že jo, zlato jde nahoru, švýcarský frank jde nahoru, japonský jde nahoru, americký dolar a všechno ostatní vyprodává, hlavně že jo, akcie. Mimochodem, zaregistroval jsem takovou zajímavou myšlenku, že zatím jako nikdy nekončícím růstem ropy
v případě, že zatím prostě stojí nákupy anebo zahedžování pozic právě pro případ, že by došlo k nějakému ozbrojenému konfliktu, který by jako logicky ty dodávky ropy do této oblasti výrazně zkomplikoval. Co se týče zpráv na tento týden, tak bude to stát za to. Ten kalendář je opravdu napěchovaný důležitými reporty. Každý den máme nějaký důležitý reporty, které můžou kompletně změnit situaci na trhu. Je jich příliš mnoho, abych je tady vyjmenovával, ale rozhodně začněte každý den pohledem na ekonomický kalendář, aby vás něco nepřekvapilo. Ale samozřejmě musím zmínit, že středeční zasedání Fedu po případě to čtvrteční HDP, ale to zasedání. To, že Fed začal se zrychlováním, omezování, tak to všichni víme. Ale zaujala mě myšlenka, že by Fed mohl už tento týden oznámit, že ukončuje svůj program pro nákup aktiv a že by tím připravili trhy na to, že ke zvýšení sazeb dojde už v březnu. Protože jako nezapomeňte na to, že v únoru ta komise FOMC prostě nemá schůzku. Takže tohle je určitě zajímavý. Já si myslím, že by mohli oznámit ještě větší zrychlení toho omezení. Možná i třeba, že by oznámili, jako že ho ukončí příští měsíc, ale že by ukončili hned teď, prostě ve středu, přijde mi to málo pravděpodobný. Takže celkově sledujte tu geopolitickou situaci, že v případě zhoršení americký dolar, japonský jen, švýcarský frank a zlato. A jinak v případě, že by k žádnému jako výraznému geopolitickému zhoršení nedošlo, tak takový ten setrvalý stav, já pořád jako inklinuju prostě k nákupu amerického dolaru na nižších hodnotách. Myslím si, že to posilování amerického dolaru ještě prostě není u konce. Jako vždycky začneme pohledem na index amerického dolaru. Tady je teda vidět, že jsme se dostali zpátky nad tu nahoru mířící trendovou čáru. Máme nad sebou všechny tyhle ty minimální hodnoty, tak to jsou všechno zóny rezistance. Takže zatím jsme se tady zastavili a myslím si, že se velmi výrazně zvýšila důležitost této hladiny. Tohleto minimum je teď naprosto kritický, protože dokud zůstaneme nad, tak i kdyby jsme třeba tady jako byli pod tou nahoru mířící trendovou čárou, tak dokud zůstaneme nad 94,70, tak to pořád jsou longy. Ale kdyby tady došlo k průrazu pod 64,50, řekněme, tak si myslím, že by to byl jako docela bearish signál a že bychom mohli tady vidět jakohle nějaký třeba prostě dvouměsíční, tříměsíční výprodej a potom zase možná další růst. Takže tohleto minimum je teď absolutně kritický a mít nějaký sell stopy pod tím minimem, to není zase až tak od věci. Pak je tady jeden pohled na, tohleto je screenshot z Bitcoinu, který jsem připravil někdy, já nevím, prostě před pár týdnama. A já tady mám, že ho vyznačený těch 58% pádů od toho maxima. To maximum bylo nějak první týden v listopadu, myslím. Tak jak prostě to, jak tyhle ty minimální hodnoty, jak jsou těch 58%. Takže tady pořád ještě prostě prostor je, teď jsme si umazali nějakých těch 50%. Myslím si, že kdybychom se dostali na těch 30 tisíc, takže tam by to za ten long určitě stálo. Jo, tady prostě zatím jako nevidím nic. No a pak je tenhle ten klasický graf, který ukazuju každý týden. Potom, co se nám překřížil, že jo, 50 a 200, to je to smrtící překřížení, tak prostě trh, že ho vyprodal. Myslím si, že takhle prostě jednoduchý dolomířící trendový čáry s tím, že bychom měli nakoupit až teprve potom, co dojde k průrazu nad tu dolomířící trendovou čáru. Že to je takový jednoduchý způsob, jak si prostě počkat, až se ten trh opravdu vyblázní a mohl by prostě začít zase růst. Takže buď to na těch 30 tisících, tam mi to přijde takový docela racionální. Samozřejmě, kdybychom prorazili 30 tisíc, tak jako tam musí být stopos nějakých prostě 28 tisíc, jo, protože tam zase bychom mohli klidně prorazit potom až na 20 tisíc a to je dalších, jo, dalších 50% ze 30 tisíc, jo, takže není to 50, jo, no prostě 10 tisíc, no. Tak jako tam bychom mohli prorazit velmi, velmi snadno, ale
na těch 30, anebo po případě při průrazu nad, myslím si, že to docela dává smysl. A teďkom klasicky měny na tom euru, prostě nic moc se nám tady nestalo. Že? Já jsem tady říkal, že prostě očekávám, že by mohlo dojít k něčemu prostě takovýhlemu, jo? Že dostaneme se nad ty klouzavý průměry a potom zase spadneme. Dostali jsme se nad ty klouzavý průměry, škoda, že jsme teda se nedostali na těch 15-30, jo, ale prostě bohužel. No nicméně jsme zase zpátky teď pod těma třema klouzovýma průměrama, takže mám pocit, že to momentum se jakoby ztratilo nahoru, jo, když si sem takhle dáme nějaký prostě... Takhle to ještě vypadá teda docela dobře, to jako musím uznat, ale jako do longu to takhle vypadá docela dobře. Kdybychom si to dali takhle, tak tady už jakoby prorážíme, takže... Jsme přesně prostě na hraně, jak říkám, já zatím neměním, spíš se domnívám, že americký dolar by měl mít tendenci trošku posilovat. Ne nějak prostě nějaký přehnaný obrovský posilování, i když ani to v případě třeba zhoršení té geopolitické situace nelze vyloučit, ale radši bych prostě prodával euro. Pak máme Sterling, ten má za sebou velmi jako špatný týden, evidentně, škoda, prostě já jsem očekával nebo doufal jsem, že bychom se mohli zastavit na té dolů mířící trendový čáře, tam jsme prostě propálili nahoru bez jakýchkoliv problémů, no a pak jsme se zastavili, jo, kdybychom se aspoň dostali třeba na tyhle ty předcházející maxima, no, zastavili jsme se na tom klouzovém průměru 200. Tenhle ten výprodej je docela výrazný, tohle můžeme odmazat. Já se domnívám, že ten Sterling by mohl být dál pod tlakem. A díky tomu, že euro proti Sterlingu se nám tak pěkně odrazilo, tak já bych se moc nedivil, kdyby ten Sterling opravdu dál vyprodával. Takže já tady dokonce řeknu short. Na dolaru proti švýcarskému franku, tak tady to vypadá aspoň pěkně jako technicky, že prostě máme tu nahoru mířící trendovou čáru a po průrazu dolů jsme se vrátili, otestovali. Zároveň tam máme prostě, že jo, ty klouzavý průměry, tam jsme chvilku ťukali na tu nahoru mířící trendovou čáru, v pátek jsme zase vyprodali, takže prostě tady to jsou teďkon krátký pozice, dokud se nevrátíme nad tu nahoru mířící trendovou čáru. Pro krátký pozice první cíl je těch 90-36, po případě těch dalších prostě 89-35, 89-50, tam si myslím, že by to zase možná potom stálo za dlouhý pozice. Ale teďkon, dokud jsme pod tou nahoru mířící trendovou čárou, tak to jsou krátké pozice. Pak máme dolar proti japonskému jenu. Tady je teďkon taková zajímavá situace z toho pohledu, že japonský jen má tendenci posilovat v případě výprodeje akciových trhů. Ty akcie vyprodávaly prakticky všude, ale zároveň ty výnosy na dluhopisech, byť se trošku jako uklidnily, dluhopisy šly trošku vejš, takže výnosy propadly, ale jakože ten japonský jen je prostě takový citlivý na změny výnosů a na jednu stranu ten výnos je pořád, ten úrokový diferenciál, že pořád by měl vést ke slabšímu japonskému jenu. Ale zároveň prostě ty akcie, jak vyprodávají, tak to většinou vede k posilování japonskému jenu. Takže tady je to takový nejasný. Já si pořád myslím, když prostě vidím takovejhle graf, tak si myslím, že je racionálnější spekulovat na růst nežli na pád. Ten výprodej už teď je jako docela výrazný. Jo, tady jsme prostě, kolik máme maximum? Jo, 16.30, teď jsme na 113.60. Takže už teď je ten výprodej docela velký. Jo, schválně, jak to tady vypadá, prostě takovýhle výprodej. No, tenhle ten výprodej byl prakticky totožný. Jo, takže jako jestli věříte těmhletěm jako AB rovná se CD, tak si myslím, že prostě tady ty longy pořád nevypadají špatně. A prostě pořád všechny ty důležitý maxima, všechny ty důležitý minima, prostě všechno je to vejš a vejš, jo. Takže tohle to může být retracement. Samozřejmě, že tady můžeme vidět prostě 300 bodový pád a třeba návrat prostě na těch 110, jako stát se může cokoliv. Ale když vidím takovýhle graf, tak mi dlouhý pozice přijdou logičtější než krátký. A to i přes to zhoršení geopolitické situace. Ten australský dolar, nejdřív jsme tady měli růst prostě po těch zprávách, jo, v pátek jsme docela solidně vyprodali, smazali jsme docela hodně těch ztrát. Já mám pocit, že
jak jsme měli tady, že tyhle ty vlny, prostě ty dlouhodobější vlny, že jo, tak že ta vlna nahoru, že možná skončila a že by tady mohla začít další vlna dolů. Takže mně to přijde, že se ten trh jakoby roluje, aby zase začal padat. V případě, že prostě byste si nakreslili tu trendovou čáru takhle, tak jsme ještě nad, ale všechno to tady míří dolů, jak ty dlouhodobější, tak ty krátkodobí a cena je pod těma třema klouzavýma průměrama. Navíc uzavřela takhle silně, když něco uzavře takhle silně, tak velmi často ta další svíčka je taky červená. Takže mám pocit, že prostě radši bych tady měl ty krátké pozice. V ideálním případě, kdyby jsme se třeba navrátili někam na 72,50, tak tam by to logicky, že jo, bylo lepší, protože máte menší stop loss. Na tom novozélandském dolaru tady všimněte si, jak je ta situace jakoby pro ten novozélandský dolar horší v tom smyslu, že už teď jsme se vlastně dostali na ty minimální hodnoty z prosince. Jo, takže tady prostě pakliže prorazíme, tak potom další stanice je až 65. Jo, takže prostě tady ty ta další zóna supportu je o 200 bodů níž, potom další zóna supportu je o 300 bodů níž, takže to taky není špatný. Nepředbíhejme, uvidíme, co se na těch trzích bude dít, ale i tady, prostě všechno to tady míří dolů, jsme na minimu, krátkodobý momentum daný těma třema klouzejma průměrama je dolů, dlouhodobý momentum daný 100 a 200 taky míří dolů, takže prostě tady vstupovat do dlouhé pozice jako přijde mi, že si nedokážu představit, jako co by se na tom trhu muselo stát, aby najednou prostě všichni začali jako kupovat akcie a ignorovat tu Ukrajinu. Samozřejmě, že prostě jako ty americké akcie, tak prostě tam je to těžko jako nějak odhadnutelný, ale prostě přijde mi krátká pozice logičtější. Ten kanadský dolar, docela jsme se trefili, že tady prostě budeme konsolidovat kolem těch 25. Domnívám se, že bychom mohli jít o maličko vejš, ale já si fakt myslím, že v případě kanadské centrální banky, že by nás mohla překvapit a že by mohli zvýšit. A kdyby zvýšili, tak ten kanadský dolar by mohl reagovat docela silně a hlavně by mu to mohlo chvíli vydržet. Jo, takovýhle překvapení, většinou prostě ta měna má tendenci posilovat, jo, 2 dny, 3 dny. Takže tady si jakoby budovat prostě tu, samozřejmě je to jako vysoce spekulativní, protože budovat si pozici před rozhodnutím o sázbách, tak to je vždycky jako nebezpečný, ale zase ten potenciál je tam jako hodně zajímavý. No. Takže tím, že to tady míří dolů, tak prostě jdeme, jakoby budujeme si tu krátkou pozici ve směru krátkodobého momenta. No a ta zóna kolem 26 už je docela solidní na jako rezistance. Takže 26 short s cílem prostě 24,50 jako na první polovinu, přijde mi to docela dobrý. Myslím si, že by to za to riziko stálo. Pak teda máme euro proti sterlingu. Ten graf, teda škoda, že nám tady chybělo těch pár bodíků, ale prostě tohle to je ta dlouhodobá zóna supportu, která je tam nakreslená prostě kdo ví jak dlouho už, možná několik let už, jo. A nedotkli jsme se, ale vlastně těsně. A pro mě je důležitý to, když se podíváte na tenhle ten dlouhý výprodej, tak prostě máme tady několik červených svíček a potom najednou zelená svíčka, která má nižší minimum a zároveň vyšší maximum. Takže na takhle důležité zóně supportu se nám vytvořila outside svíčka na týdenním grafu. Takže ano, je to týdenní graf, může to klidně trvat prostě další měsíc, než se rozjedeme, ale to odmítnutí zatím je docela silný a pokud bychom se dostali, že jo, nad maximum, tak tam je daný ten signál k nákupu. Na denním grafu, tak my jsme se vlastně teďkon spíš dostali jakoby do zóny prodeje, jo? Protože tyhle ty předcházející minima, že tak teďkon jsou zónou rezistance, no, takže tady by to možná za menší short stálo, jde o to, na jaký graf se chcete dívat. Ale mně přijde, že vstupovat do krátký pozice, byť tohle to je graf, který prostě padá už 2 roky, jo, rok a půl, tak přijde mi, že prostě vstupovat do krátké pozice a mít potenciál 60 bodíků,
takhle blízko takhle důležitý zóny supportu, tak mně to prostě přijde jako nesmyslný. Jo, já bych to nedělal. Pak máme ty americké akcie. Tady všimněte si, že po tom, co teda jsme, několikrát jsme se tady že pěkně odrazili od té nahoru mířící trendové čáry, pak jsme teda prorazili a uzavřeli pod, jako naprosto jakoby jasně, že jo, tady prostě jsme to nemuseli nějak hledat, prostě to je vidět na první pohled. No a od té doby teda padáme, ten výprodej už teď je docela silný. A to mi připomíná, že jsem tam měl ještě jeden graf, přátelé, Nasdaq. Jo, protože to je totiž graf, na který se většinou nekoukáme. A já jsem se na to koukal, jak jsem si říkal, tak jako podělím se. Přijde mi, že těch 25%, kdyby jsme propadli o 25%, takže to jakoby pěkně koresponduje s tímhletím minimem a s tímhletím maximem. Takže tam ta zóna je opravdu jako pěkná. Já tady mám i nějaký fiby, jenomže prostě ty fiby s ničím nikde jako nesouhlasej. Takže ty fiby jsem tam víceméně nechal jenom, jako abych ukázal, že prostě to s ničím nekoresponduje. Takže pro mě nejsou zase až tak důležitý. Takže teďkon ta první zóna těch prostě 14 000 něco a potom ta druhá zóna 12 400 něco. To jsou ty dvě zóny, které sleduju a myslím si, že tohle jsou jako docela zajímavé zóny, jako už i řekněme prostě z investičního hlediska. Ono samozřejmě čeká nás asi nějaká prostě konsolidace, nějaký tady bolesti, ale jako i z investičního hlediska, kdy prostě máte horizont jako mnoho let, tak jako po 15 nebo po 14% výprodeji, tak jako pomalinku začít si to tak jako nakupovat, takže to zase není až tak úplně od věci. No a zpátky teda k S&P. Tady tahle ta zóna, počkejte schválně, koresponduje tady s něčím, nekoresponduje. No, takže já bych ji upravil takto. A tohle je taková ta první zóna, která teda by mohla dát nějakou zónu supportu. Ale důležitý je ten klouzavý průměr 200. Všimněte si, jak dlouho, my jsme naposledy prorazili pod klouzavý průměr 200 jo, prostě na začátku covidu. Jo. Tady prostě vždycky jsme se tady odráželi, jak je to tady dál. Předtím prostě v roce 2018, že jo. Když se mluvilo o jako kvantitativním utahování. No. Takže já mám pocit, že bychom takovouhle situaci tady mohli vidět znova. Jo, nejdřív takový nějaký další prostě výprodej, protože ten klouzavý průměr 200 opravdu to je věc, kterou prostě sledujou i firmy, které nemají žádný důvod prostě spekulovat na měny, tak prostě to sledujou, protože to jsou ty dlouhodobý trendy. Takže tohle to je docela důležitý. Mám obavu, že na krátkou pozici je pozdě, na dlouhou pozici je brzo, ale prostě snažit se tohle koupit, jako vždycky tam hrozí, že takový to, že chytáte ten padající nůž a pořežete se, ale možná, že by to prostě o trošku níž za to riziko stálo. Myslím si, že prostě nepůjdeme ve stejném tempu dál, takže o kousek níž by to možná za to riziko stálo. Ty německé akcie se držejí docela líp. Připadne mi, že by mohli propadnout na těch 15 tisíc, že by tak jako dohnali ty americké akcie, které vyprodali. Pak máme to zlato. Mně se to teda technicky tady nějak moc jako nelíbí, s tím rozdílem, že kdyby nic jiného, tak aspoň už tady máme prostě správně seřazený ty klouzavý průměry, který se začíná jakoby rozevírat. Jo, takže to krátkodobý momentum už je tady takový zřetelnější, protože prostě už to míří nahoru. Jo, ještě před týdnem, no před týdnem už možná taky, ale prostě ještě před dvouma týdnama vlastně to nahoru nemířilo. Takže teď už to je to takový jasnější a z hlediska těch geopolitických problémů myslím si, že zlato by z toho mohlo těžit. Ropa, tady jsme se teda dostali na nějakou zónu rezistance, protože já jsem si to tam prostě nakreslil. A to byly tyhle to bylo tohleto maximum, no, ideá. Tak tohleto je zóna, kterou, takže by to tady vypadalo teda jako jo, jako je to zóna rezistance, no, že by to bylo nějak super, to ne. Ale zastavili jsme se tam, já tady spíš řeknu, že bychom tady mohli jakoby konsolidovat do strany, v případě, že se to geopolitické napětí zhorší, tak buy stop not. Protože tady bychom klidně mohli pokračovat prostě dalších $5 nahoru, ani nemrknem.
Sterling, japonský jen, ten vyprodává, že my jsme nejdřív vstoupili prostě do longu tady na základě té dlouhodobé zóny supportu na týdenním grafu. Dostali jsme se na ty předcházející maxima, proto se tam vždycky prostě vyplatí aspoň kousek uzavřít. No a teď už to prostě doufám, že se to uzavřeli celý, protože tady by byla by škoda o to přijít. Euro proti kanadskému dolaru, my jsme tady měli, že jo, tuhle tu svíčku, od té doby padáme docela pěkně. Ta poslední svíčka z minulého týdne mě trošku znervozňuje právě kvůli tomu, jak je dlouhý ten stín. Takže tady prostě já bych klidně jako do dalšího shortu vlez, ale až o kousek vejš. Přijde mi to, že tady prostě můžeme se dostat ze 42,70 na 43,90 ani nemrknem. Takže chtělo by to těch 44 no, na short. Pak máme australský dolar, švýcarský frank, tady teda konečně prostě po této frustraci, kdy tady prostě tady čekáte 2 měsíce, jo, nebo prostě no vlastně skoro 2 měsíce, no, měsíc a půl, tady prostě čekáme, konsolidujeme, jsme přesně na nule, tak teď teda konečně se to tak jako rozjelo trošku, takže mám pocit, že budeme jako mít zase další šance, že teda se konečně dostaneme na těch 64,04. Jo, že se nezastavíme u těch 12 pipů vejš, ale prostě tady to vypadá dobře, nechal bych to být. No, je to sice otevřený dlouho, ale vypadá to pořád dobře. No a po tomhletom průrazu, který je tady naprosto že, zřetelný, tak zatím padáme, ten průraz tady může dál pokračovat, abych se bál přidat, byť si myslím, že bychom mohli pokračovat dál v pádu, tak já bych se prostě bál přidat do toho shortu teďkom. No. Kdyby jsme tady měli třeba na základě reakce před tím oznámením o sazbách, kdyby jsme tady měli prostě najednou velkou zelenou svíčku prostě o 150 bodů vejš, tak toho využít, tak jako tam by se to dalo prodat, ale prodávat to za trh, to připadne mi to, jakože to je příliš riskantní. A ještě bych, schválně čeho se zbavíme se sterlingu proti jenu. Mně se totiž docela líbí australský dolar, novozélandský dolar. Jak jsme tady konsolidovali takhle dlouho a už to tady vypadalo, jakože začínáme prostě rolovat, tak došlo k naprosto zřetelnému průrazu nahoru. Takže tahle ta zóna rezistance je teď zónou supportu a když dojde k takovýhlemu průrazu a potom se trh vrátí zpátky a otestuje to, tak vlastně tam vstoupit do longu, vstupujete přesně v těch klouzavých průměrech, protože ono to bude trvat, že jo, den, dva, tři, než se tam dostaneme, tak přijde mi to jako úplně ideální, protože prostě vstoupíte za 0,636, máte stop loss prostě 0,580 a máte 150 bodů take profit a prostě je to racionální, vypadá to dobře a po takovýhle konsolidaci prostě to, že tady by mělo být hodně nakupování, mělo by to tak být. Takže tohle to se mi docela líbí do longu. Uvidíme, až se tam trh dostane, nebo jestli se tam dostane, jak se to bude vyvíjet. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Těším se na příští týden. Mějte se hezky, naschle.